Startování tříkolky jednoduché. Zmáčknu spojku, stoupnu na brzdu, zjistím, že mám neutrál, klíček dám vodorovně do spínací skřínky a pootočím doprava do první polohy. Rozsvítěj se mi budíky a tímhle startuju bez přidání plynu. Po nastartování otočím klíčkem do vodorovné polohy a rozsvítěj se mi světla. Tímto přepínám tlumený, dálkový, blinkry levej a když ho chci vypnout, musím ho zmáčknout. Pod tím je klakson. Motor vypínám opět klíčkem do rovné polohy a vyndávám. Pozor, klíček jde vyndat i v této poloze, ale svítí mi budíky a zadní světla, což by znamenalo, že ráno nenastartuju. Takže vodorovná a vyndávám. Stop.